Hezký den, vítáme vás u dalšího dílu Středočeského magazínu. S jeho tématem, jako bychom se vraceli v čase. Bohužel to tak není. Nepíše se rok 1941, kdy Hitlerova vojska po vpádu do Sovětského svazu devastovala Ukrajinu a snažila se o likvidaci jejich obyvatel za účelem získání životního prostoru pro etnické Němce. Kdyby nám před několika týdny někdo tvrdil, že se něco podobného v Evropě může odehrát i v 21. století, i když z opačné světové strany nevěřili bychom, přesto se to stalo. Я збудилася врано, протоже волала сестра мені. Ну, а жекла же, яку почалась валка, вже русского почала валку. Ну, 4 рано, вдо яку похопить, же яку вправду, то є так, я жекам, же, ну, вправду яку. Вона жека, запни новини, а увидиш. Ну, я встала яку, запнула новини, вийшла на балкон, а на одну просто слышала, як то бухло. Kdo nezažil zvuk dělostřeleckého granátu, tak neví, jaké to je. Já jsem pár válkami prošel, naštěstí vždycky jenom jako host, jako humanitární pracovník, který může kdykoliv odejít, kdo tam nemá svůj domov. Takže to, z čeho ti lidé utíkají, často tam nechali svoje vzpomínky, svůj majetek. Co bych vzala? Vzala bych děti, vzala bych základní doklady, vzala bych asi mobil, ve kterém mám kontakty, vzala bych platební kartu, pak bych zjistila, že mi je k ničemu a snažila bych se prostě utíct s tím základním, co potřebuju. To jsou samozřejmě moji blízký. Miliony lidí, hlavně žen a dětí, se dali do pohybu a hledají útočiště. Jsou mezi nimi lidé bohatí i chudí, ti, kteří se ještě mají kam vrátit, i ti, jejichž domov byl srovnán se zemí. A doufají, že pochopíme, jak jsme si podobní. Mě nesmírně nevytáčí nebo štve, zlobí, ale vlastně strašně mrzí to, že jsou takové ty informace, no, když oni mají umělé nehty, když oni mají v ruce iPhony. No a co? To byli lidi, kteří žili jako my. Já mám taky gelové nehty a taky mi odrostou za 3 měsíce. Takže prostě to byli úplně normální lidé, kteří žili spokojené rodiny. Třeba ta jedna rodina, kterou jsme pomohli přivést, a byla to vlastně první holčička, která se narodila volyňským Čechům nebo té skupině volyňských Čechů, maminka jí dala jméno Viktorka, protože Viktorie je vítězství, tak maminka měla doma celý pokojíček, měla postavený nový dům, její manžel byl chirurg, který zůstal v Žitomírské nemocnici, a ona místo toho, aby si užívala to, co vlastně si ta žena nejvíc užívá, tak jenom plakala a modlila se, aby její manžel někdy tu holčičku vlastně vůbec obejmul a dal jí pusu. Jako to jsou lidské příběhy šílené a opravdu je to situace, ve které se může ocitnout každý z nás. Středočeský kraj se spolu s Prahou stal hlavní cílovou i přestupní stanicí přílivu lidí utíkajících před válkou na Ukrajině, ve snaze zachránit alespoň holý život. Samozřejmě se dalo předpokládat, že nejdříve ze všeho budou vyčerpaní lidé potřebovat lékařskou pomoc. Tak my jsme hned v prvopočátku, v podstatě, když vypukl konflikt na Ukrajině, to znamená od 24. února, tak my jsme od 28. února spustili
ošetřování válečných uprchlíků z území Ukrajiny ve všech oblastních nemocnicích bez ohledu na to, zda jsou nebo nejsou jaksi klientama ze veřejného zdravotního pojištění. S vyřizováním víz a dalších agend pomáhá 5 krajských asistenčních center. I zde byli zpočátku přítomní zdravotníci, ale situace nakonec ukázala, že to není nezbytně nutné. Ukázalo se, že těch lidí, kteří mají zdravotní problémy, naprosté minimum, jsou to jednotky. A z tohoto pohledu zatím jsme nezaznamenali v nemocnici, že by tady byl nějaký větší nápor. To, co se snažíme dělat, je identifikovat ty lidi z pohledu jejich proočkovanosti, chronických onemocnění. Jednou chronickou chorobou ale trpí samo středočeské zdravotnictví i sociální služby, a to je nedostatek personálu. A tady se nám krize může začít překlápět příležitost. Mezi uprchlíky je totiž řada lidí s potřebnou kvalifikací. Jednáme s různými institucemi o tom, aby se ten proces uznávání vzdělání a těch akreditačních zkoušek prostě nějakým způsobem zjednodušil, ale urychlil. Ono zjednodušit by to samozřejmě šlo, ale na druhou stranu by to znamenalo komplikace pro naše české lékaře a zdravotnické pracovníky, protože by zase oni měli problém v uznávání toho vzdělání v zahraničí. Já chci věřit tomu, že část těch uprchlíků se tady třeba i usadí a pomůže nám právě v těch sociálních službách nebo v mnoha dalších odvětvích jako kvalifikovaní pracovníci. S nedostatkem pracovníků se často potýkají i středočeské firmy. I ty by si časem mohly polepšit. Že z těch 34 tisíc lidí je zhruba 20 tisíc osob, které jsou v ekonomicky produktivním věku, to znamená osoby mezi 18 až 65 lety, jak muži, tak ženy. A 20 tisíc osob. A ke konci února středočeský úřad práce inzeroval a intenzivně nabízel 67 tisíc pracovních míst ve středočeském kraji, které dlouhodobě nejsou obsazené českými občany, a přitom to jsou místa, která by měla být obsazena, protože středočeské firmy o to stojí, potřebovaly by ty zaměstnance. Jen bude možná třeba dohlédnout na to, aby někteří manažeři firem nepodlehli pokušení zneužívat situaci běženců a neviděli v nich rovnou tu nejlevnější pracovní sílu. Mnohým ukrajinským ženám se doslova zhroutil celý svět. Začínají od nuly v jiné zemi jako matky samoživitelky a ještě se nepřestali bát. Nejen o své bojující muže, ale i o budoucnost svých dětí. Ta do značné míry dnes leží na bedrech našich měst a obcí, zřizovatelů základních a mateřských škol. A pustí i zabuď, što prosloužení věrnuť. A pustí i zabuď. Máme tady spousty těch dětiček úplně malých, od 3 měsíců do 6 let, takže jsme vytvořili už dvě dětské skupiny. Dětské adaptační skupiny jsou cosi jako provizorní mateřské školky, kde se některé ženy z řad uprchlíků starají o děti, aby ostatní mohly pracovat. Ale hlavně mají dětem pomoci překonat prožitá traumata a obavy z cizího prostředí. Hodní děti ještě jako dokonce nemluví, protože oni bojí se. A bojí se nových lidí. To je nové město. To není tam, kde oni zvykli, takže máme děti, které vůbec nemluví. A ještě možná ani netuší, že nakonec budou muset mluvit jinou řečí, protože je třeba odstranit jazykovou bariéru. Klíčem k úspěchu je trpělivost. Domnívám se, že je mnohem lepší jít na začátek cestou těch adaptačních skupin, aby ty děti zůstaly pokud možno v tom kolektivu a stabilizovaly se tak. Stejně tak, aby se stabilizovaly maminky, které si mohou najít jiné bydlení, jinou práci. Musíme prostě počítat s tím, že člověku v situaci válečného uprchlíka chvíli trvá, než se v jiné zemi zorientuje, pochopí potřebné administrativní úkony a najde své místo ve společnosti. A to školám, které předčasně zařadí děti do školní docházky, pak způsobuje problémy. Stává se, a vím to z několika škol okolních, že ty děti najednou po 14 dnech začnou migrovat, oznámí, v lepším případě oznámí, že se stěhují za prací rodiče, takže dítě odchází s ním, anebo to vůbec neoznámí a prostě najednou dítě zmizí a my nevíme, kde je. A nastává nám tady problém v matrice a v tom správním řízení. Důvodem, proč jsou děti uspěchaně posílány do školních lavic, je často nedostatek míst pro adaptační skupiny. S tím se
Středočeský kraj snaží pomoci. Kromě jiného je zřizovatelem středních škol. Některé jsou poloprázdné a mohly by prostory poskytnout. Chce to ale rozvahu, protože není vyloučeno, že v nich nakonec budou studovat také ukrajinští středoškoláci. Musíme velice citlivě přistoupit k tomu, co poskytneme kapacity žákům z Ukrajiny na těch středních školách a které prostory ještě můžeme použít třeba pro buď to základní školy nebo na adaptační skupiny. Na malé uprchlíky bychom spěchat neměli. Rozumné je zahájení školní docházky po letních prázdninách. I tady bychom ale měli jednat s rozvahou. Například město Mělník bude zápisy do škol centralizovat a podle možností jednotlivých školských zařízení pak děti umístí. Aby v těch třídách nebyly víc než 3-4 děti z Ukrajiny s nějakým drobným handicapem jazykovým. Ale nechceme tímto způsobem zásadně zhoršit kvalitu výuky pro většinou společnost. Ale kdo ví, co bude v září? Samozřejmě, že řada lidí, kteří utekli před válkou, se touží vrátit domů. Nejde o ekonomické běžence. Teprve budoucnost ukáže, kolik z nich si bude nakonec pokládat otázku, kde domov můj? Středočeský magazín končí. Loučíme se s vámi a těšíme se na vás jeho příštím dílem. Zatím na viděnou.